to jsou vlastně rýžové jídle, ploché, jsou v základu vlastně ve třech našich jídlech. Děláme original klasické polévka, děláme mix, to je míchaný salát s rýžovými nudlemi a pak děláme čerstvý dirohy. Pho Bar je vlastně, bar znamená hovězí, já znamená kuřecí, takže Pho Bar, ok, hovězí, kuřecí. Tak děláme vlastně míchaný rýžový salát, místo masa, tam máme tofu, tam máme dvou omáčů, je to takový vlastně odlehčená verze salátu, kde stále je tam dost bohatý chutí, ale je to bez masa. Tam je jeden z největších producentů kávy. My to děláme jako ledový kafe a má to silnou chuť vlastně kávy a kondenzovaného mlíka. Mlíko tam hraje vlastně velkou roli, dodává tomu trošku na sládlou kafe. Vlastně je to přikapávaná káva. Klasicky typicky se přikapává v takových kovových filtrech, proto se to větnamsky tomu říká kafein, jako podle toho filtru.